převažuje samozřejmě zklamání, protože my jsme chtěli vyhrát a ten průběh toho zápasu odpovídal nám a sami jste viděli, že jsme nedali spoustu šancí, které jsou měli vyložený a potom máme jenom jeden bod, ale myslím si, že jsme ukázali, nebo že jsme ještě neukázali toho, co jsme schopní a byli jsme dobře nachystaný na ten zápas a je to samozřejmě mrzí. Měli jsme více šancí, hlavně v té první půli, kdy jsme mohli vyřešit jak nějakou střelu, tak ten závar. A v druhé půli měl Rangers po vystřídání nebo po těch 60 minutách jsme trošku ztratili tempo a je to škoda, ale říkám, myslím si, nebo cítíme, že jsme z toho měli vymačkat víc. Rozhodnout mohl Jan Kuchta, ocitl se ve dvou velkých šancích a šlapala mu souhra s Birmančevičem. Do těchto situací se dostávám často a třeba tu druhou šanci v tom vápně, tak tam jsem jako ryba ve vodě, tam prostě se cítím nejlepší a bohužel jsem selhal a ta první prostě to se do těchto situací se dostávám na tréninku a většinou to trefu na zadní tyč nechám, protože jsem to dneska přestřelil, ale jedeme dál. Spartanům chyběli dva klíčoví muži, Lukáš Hraslín a Ladislav Krejčí. Já si myslím, že máme 30 vyrovnaných kluků nebo 25, kteří čekali na tu šanci nebo čekají a kdokoliv, kdo se jí chytil nebo kdo dostal tu šanci, tak si myslím, že předvedl dobrý výkon. Neřekl bych, že tam byl někdo, jako kdo by z toho vypadl nějak. Samozřejmě ti kluci jsou pro nás důležití, ale jak jsem řekl, máme 25 hráčů a máme nějaký principy, který se držíme a je jedno, jestli tam nastoupí Krejda, nebo já, nebo Vítěz, nebo Azky. Je to prostě, máme ty principy a nezáleží na jménech. Tak zásadních hráčů máme víc, ale na tyhle dva prostě já s nima hraju často nebo skoro pořád, takže nějaké automatizmy tam chyběly. Sparta má teď k postupu do jarní fáze Evropské ligy možná dál, než tomu bylo před čtvrtečním výkopem. Myslím si, že pořád to máme ve svých rukou, jedeme dvakrát ven, ale tak jak oni remizovali tady, tak my můžeme remizovat tam nebo vyhrát, prostě je to fotbal a uvidíme, co bude. Nás čeká teďka v neděli Boleslav a pak se budeme dívat dál.